potřebuješ trošku víc zkušenosti. To znáš? To je anální kolik. Kde? Strašný. Použiješ lubrikant. Bacha. Tak potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je frájer. OK. Takhle, tohle je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Při použití musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? Bojíš. Někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit. Není tady ani noha. Stará dobrá Felicie, zámky na jednoduchý elektrický odvod. Tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže my do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se nedotýkat.